tabak. Ale jsem tam četl v návodu, že musíš si brát tři denně v rožvejka. To by si vlastně za 10 dní rožvejkáš za 650 Kč a se slevo. Se slevo. 50% slevo. Když si chci koupíš pytel sušených merloňák za 20, tak si tak zvyksuješ, ty vole, že se ti vrátí prvé varu pivo a budeš mi čupit hlava. Budeš mi poslušat, že to bylo sušené. Já jsem si udělal na nějakém vole místě od toho, jsem pekáč. Dneska jsem si do toho vtím, ty mám se zeptat. No ale to si si jak zůstal. Včera jsem podháček, ty vole, s lžičky, vole, takhle zanehat. To je to jako ještě nevím, když to takhle vemeš, hodíš to tam a zůstaneš to na ruce. Já jsem udělal já, vy. Jak jsem to tam hodila? A dneska jsem si trojháčem, vole, dvakrát propíšky. Díku, tamhle jsou vánoční ozdoby, když tak. No. Tamhle ležej. Co si dávají tady na sosny? Jedno zkousávací hlubka, víš? Na velryby. Musí se do toho růma palit sama. Samej blbec tady. Ej vole, to je na jen ticho, vol. To je fakt. Hulicí čuřáci. Já jsem, vole, pro větru. Proč to na mě jde všecko, vole? Ještě nejlepší, že se takhle odklepne a vlítne ti to ksicht. No, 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 a koukaj, vole, máš plný kafe, vole, to... Já jsem dneska házel vajíla i z hodinu. Já včera taky.